Dobrý večer vám všem. Občas se vám stane, že nevíte, co pořádně držíte v ruce. Tohle pozná každý. Ale jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? Jednoduše. Stačí vzít do ruky a zmačknout T. Ano, to nosí třeba Wolfram. Sranda je v tom, že hra jako taková to nabízí jenom u některých konkrétních předmětů. A sice jsou to rudy, když tady vemu třeba peroxid, tak můžu mačkat co chci a jako nic se nestane. Ale naštěstí u rudy to funguje, protože ty se jinak špatně rozeznávají od sebe. A funguje to u krystalů magických, mačknu, vidím, že to je dead krystal. A funguje to u surovin. Lepka. A teď ji tady nepustím samozřejmě, jak jinak. A nevím, jak jsem ji předtím dostal nahoru. Bohužel, tohle to nefunguje ani u zbraní. Že když se vemu zbraň do ruky, tak se mi neukáže specifikace, musí pouze takhle viset na tom háku. Takže to jsou tak nějak, k čemu slouží tlačítko T. A poměrně mi to dost usnadnilo život ve chvíli, kdy jsem začal kopat a přemýšlel jsem, co je, co já myslel, že... O čem jsem si to myslel? Jo, o tom Wolframu konkrétně mám takový pocit. Tak jsem měl pocit, že to je cín. A házal jsem to dohromady s mědí. Protýkám, pak mám takový pocit, že mi vycházela slitina, která neměnila barvu, anebo to bylo ze stříbrem, ani nevím, to jsem myslel, že nějaký krystal, prostě vůbec, jako totálka. Takže takhle funguje tlačítko T.